Zdravím všechny, tady Tomplay, vítejte u dalšího videa a dneska jsme zpátky u Mecharina a můžeme se do toho vrnout a ještě na začátek videa bych rád řekl, že pokud ještě nedáváte odběr, tak bych moc ocenil odběr a zvoneček, jelikož se snažím dosáhnout 400 odběratelů do konce léta. A jo, to je tak nějak všechno a jako doufám, že si užijete video. A teďka mám tady, počkej, můžu trefit tam ten jeřáb? Jup, no, to je opravdový chustý, no tak to jsem si nemyslela, že by udělal. Ale já jsem se rozhodl, že tady budu s tím za bednama většinu času, ale tady musím zastavit tenhle push a... Yes, double kill. Ucházející armor a pořádný zbraně a rychlost. To se rovná úspěch. Jako Paragon je takový dobrý ve všem a ok, tohle se mi vůbec nepovedlo. Ale myslím si, že za těmhle bednama bude dobrá pozice. Ale tady nepřichází nepřítel, come on. A oh ne, on si mě všimnul, ale já si... tady má salvu do obličeje. Každopádně, jak jsem říkal, Paragon je takový začáteční mech, dostane to jako první, stojí doslova nula, ale je jako docela dobrý ve všem. Má ucházející armor, docela dobrou rychlost a s tím boostem a ještě upgradem, který tam mám, je mega rychlej a má nejvíc energie, takže to je hodně dobrý. Každopádně, tady udělám sneak attack, boom, jedna rána, jeden tuhej a velký poškození a já se zase schovám. Sice jsem schytal malinko poškození, ale kvůli mému brnění to nedělá moc poškození. O ne, tady Shadow, ale to... Oh, come on, tak má životu. Halo, help, někdo pomůže tady. Máme doslova nepřátelského mecha uprostřed naší základny. Ne. Nikdo nehodlá pomoci, když před jejíma obličejema. Až potom, co umřu, no tak. A je vážně užitečný. Každopádně máme za dalšího mecha, který je dost podobný, nebo aspoň se zbraněmi. Je to Guardian, ten je pomalej, docela dobrý brnění. Oh, come on, ty jednomeněvaj. Docela dobrý brnění, ale jako hodně dobrá abilita, která způsobí, že prostě všechno a nepřátom přestane fungovat. Takže jo, a já, pokud jste si nevšimli, jsem tady taky s fanouškem Hondo, což je to, ten týpek, s kterým často komunikuju docela jako, zatím úplně ne, ale můžete to vidět třeba později ve hře, ale já běžím k tomuhle týpkovi a rakety do obliče, kill, nádhera. Tenhle Guardian mech má ještě lepší brnění než můj Paragon, takže jo. Co tam ty děláš? Jseš tu hej a já zdrám pod střechu. Jako původně jsem chtěl jít zase zpátky, ale jak tam byl ten bombard, zase, tak jako jsem vlezl pod střechu, ale tohle vypadá, že jako asi prohrajeme, jelikož ty body nevypadají nejlíp, ale přátelé úplně to vypadá, jako počkat, oni mají už jenom tři a čtvrtý se nevrací. Takže víte co, možná to i vyhrajeme. Oh ne, čtvrtý se vrátil. Takže možná beru zpátky, ale fajn, dal jsem nějaký poškození, což je hlavní. Fajn, náš kámoš tady bombarduje a já zdrhám, kde ho jdu? Nevím, ale to je teďka jedno. Ok, tamhle máme jednoho nepřítele, který jde pro point, tak už nejde pro point, protože je tu hej, nádhera, kill. Takže já se jdu schovat, dokud se mi nenabijou můj misorex. Takže jo, a jo, mimochodem ta abilita Guardian jde jenom na 30 metrů, ale už má jenom 3 členy, ale mají 93, za chvilku to bude 94, tohle. Ale už jsme prakticky prohráli, když mám víc bodů, ale víte co, já se nezdám, tak guten tak, tady jdu a aspoň jsem způsobil smrt tam toho týpka. Počkat, to je poslední, co jim je to, dělejte. Vyhrál jsme? Na, jop, vidím nepřátelé, mají tady další, ale tu máš rány, já to všechno vytankuju za můj tým a MD dobrý, tam za mnou jde, já ho ještě system crash, tu máš. A yes, můj tým to udělá, ještě někdo? Ne, někdo už není, takže jo, to je první hra vyhráta a doufám, že se vám líbila a uvidíme se u další hry. Docela dobrý Hondo, dobrý skóre. Jako docela. Že jsem dlouho nehrál. Dobře, ty Hondo, dobře. A vítejte u další hry, dámy a pánové. A jsme tu zpět, takže jo. A tentokrát je to tahle mapa. A na téhle mapě teda hodně rád dělám takovýhle triček, to uvidíte skillshotem, že dokážu zabrat oba dva pointy a to mi dá hodně prostě hodně bodů na začátek. Takže to je dobrý. A pak rád vlezu prostě za tamtu budovu. Takže, promiň, ale jako je to friendly, takže to není žádný friendly fire. Tady mám Hondu, takže
Řekni cover me, jelikož chci mi tady support. A ok, tohle nevychází dobře. Ale víte co, tohle vychází moc dobře, tady tenhle čárča. Díky. Jo. Ale nevyšlo nejlépe. Ale možná si říkáte, proč jsem šel na takovýhle sebevražený čárč a odpověď velmi jednoduchá. Killshot je dobrý na začáteční skor a možná nějaké poškození, ale není dobrý na tohle. A nice, ale potřebuju, ok, už na mě nikdo nemíří, ale že bych se schoval k budově, jakož takhle je jediná cesta se vyhnout javelinům, ale tak, tu máš, co? Kdo mi dá ránu, vždyť já neprojektuje ke mně, než ne. Same ho, Hondo, come on, oh ne, to mi nevyšlo. Hondo, pokud vyjde, tak musí se modne. Oh, ty máš hodně málo životu, no, ale jako, ale nevypadá dobře. Můj kámoš je tu, hej, ale víte co, já tady udělám za něj revenge, to máš za Honda, boom, kill, nádhera, ale teďka bych potřeboval pomoc, jelikož long arms jsou hodně silný na vzdálenost, jak jste mohli vidět i přes můj ukázející armor, to hodně bylo. Oh, come on, to jsem zrovna potřeboval z metku jeden. O ne. Help. Díky. Kde je Honda vůbec? Tamhle. Dělá dobrou práci, brání Bčko, což je hlavní. A zrovna Amerika si mu, když mě healoval, to je nejotravnější. Tamhle máme nepřítel, že do toho se pustím a ne. Tak jsem myslela, že udělám pěkný surprise, tak no tak. To mi nevyšlo a můj kámoš je taky nejspíš tu, takže... ne, tohle nebylo nejlepší, ale jako... je to šerou, ale ok, našli mi to dostal pod kontrolu. Je Honda stále naživu? Jako ne, ale jako jestli mám vůbec nějakého mecha. Ok, Honda má skvělýho mecha, paragona, nádhera. Ale oni útočí, takže do těch se musíme pustit. Nesmíme nechat tenhle point spanout, takže boom, tady máš system crash, takže tvoje brokovnice jsou k ničemu a seš tu, hej. Nádherný kombo. Tak, útok. A koukám, že tam ty zdrhnuli, že jsme to dostali pod kontrolu. Dobrá práce, Hondo. Dobrá práce. Každopádně dem. Ne, oni zabírají tamto. Come on. Zrovna jsme zabrali tenhle point, tak zabírají ten druhý. No po co? Come on, Mr. MD. Ne, Mr. MD umřel. Ups, můj kámoš taky, ale já tě nenechám zabrat. Ok, ne, to ne. To nevadí. Omlouvám se za to, že je takovejhle. Come on. Že mi to nevyšlo. Každopádně omlouvám se za to, že mi teďka někdo volal. Ale to nevadí. A surprise attack. Já jsem tu, hej. Ale víte co, je to worth it za ten surprise attack, je to worth it za ten kill, takže je to hlavní. A on to tady dělá revenge na tamtoho týpka, takže to je hlavní a já si tady vezmu mýho pantera. No tak to mi dlouho nevydržel, ale jako vyhráli jsme. Takže to je dobrý a doufám, že jste si užili druhou hru a že se vám taky líbila. Stejně, jako mě. Tohle je nejlepší, no. Tohle se mi vůbec nepovolá. Vítejte u další hry, dámy a pánové. A můžem se do toho vrnout. Jsem tady zase s kámošem Hondo. A doufám, že to teda... omlouvám se za ten zvuk. A doufám, že to teda zvládnem. Fajn, takže. Už by mi měl krýt záda, jelikož prostě cover me, on mi dal yes, takže to je v pohodě. A yes, souhlasím, fajn. Takže máme tady někoho, koho můžu udělat snipe. Come on. Ne, tohle nevypadá dobře. Ne. Ok. Mám tady zeď, takže jsem v pohodě. Ne, tohle se mi vůbec nelíbí. A ouch. Tak to bolelo, ale moje zeď to vykrá z většiny. Takže jsem v pohodě a víte co, já jdu přebít. Jakož tohle vůbec nevypadá dobře. Jako zatím jsme měli docela dobrý skóre, ale úplně to moc nejde. Teďka, takže... Fajn, přebít. Tak tohle štěstí teda. Tohle je zábava, no. Tak fajn, takže jdem si vzít paragona a... tak aspoň díky za pomoc. Já bych radši dostal sám revenge, ale jako... Jo, oceňuju to, že moji týmeti umí dělat něco jiného, než umírat. Jak je na tom hodu? Kde je Honda? Asi je mrtvej, no tak se to úplně není nejlepší. Kam mi seš tu? Jo, je tu.
Jakož to není, to úplně není nice, ale víte co, já zkusím tady revenge a ok, dal jsem rádu a zdroj, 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 zdroj a střípá mě rakety. Ale nemohu přes počkat, co to je za long range prokovnice tady to. A víte co, mě je to jedno a surprise attack. Ok, ten je tu, hej, a tam ten se asi leknul nebo něco takového, že vidíš, že tu stál jsem, ale jo, to je ten střední armor, kdybych byl jako šedu se stejným počtem životu, tak bych byl tu, hej, ale to se prostě nestalo. A ok, Alex, nebo tam ten typek, jak tam měl ty rakety, je tu, hej, to je hlavní, další typek tamhle je tu, hej, další typek tamhle je prakticky tu, hej, takže jako zatím se vedem docela dobře a to je důležitý a tady mám jedno typko, takže že rakety nadhra kill. A fajn, teďka se musím držet u zdi, aby mě ty, už nemám na sobě logu javelinu, což je super. O ne, tamhle nám zabírají bod, fajn, a tady, tak to bylo dobrý časování, zrovna šel, víte, já zrovna jsem chtěl napálit ty raketový kombo do obličeje, ale jako, naši týmy tě to zvládli, ale fajn, neříkejte mi, že jediný z našich týmů, kdo stále neexistuje, je Hondo a sneak attack, tak jsme se sejmuli navzájem, no jo, jeho speciální abilita mě dostala, ale víte co, mě to jenom mám double KO a jako jdu tady bránit, takže you shall not pass, whoops, jo, tak tohle mi nevyšlo, ouch, můžeš s tím přestat, jo, konečně, nádhera, a teďka už umřeš, jako, sorry, ale, nepřežiješ, boom, kill, nádhera, dokonalost, tak, fajn, takže tenhle je, jako zatím držíme naše dva body, ale nejsme schopni vzít Cčko, což je jako docela důležitý, pokud se mě zeptáte a jako nepřátelé vedou hodně na body. A tady máme Honda, dobře ty? Až tady dobrý krytí a tady udělám tohle a ještě mu dám system crash a ty ho poškodíš. Dokonalá tým barky, když... Auč, no tak to mě bylo ještě víc, ale ten těžký brnění, který tohle mech má, je hodně dobrý, takže jo, a pojď sem, na, puťa, bum, seš tu, hej. Tak to je další, tu, hej, a jako on měl javeliny, který jako v téhle pozici, kam on máš na sebou bránu, není to efektivní, počkat, nepřátel, má poslední dva a tam ten týpek je jeden z nich, takže, ok, dobře ty Hondo, ale, ok, fajn, takže dobře ty Hondo, pokračuj, o ne, já jsem si měl trochu více promysle, dámy a pánové, ale mi úplně nevyšlo. Ach, jo, no tak víte co? Je to jedno. Killshot dozad. Žer. Tak, a Honda ho dokončí, nádhera. Hezká spolupráce. Tohle se mi právě že líbí, ale pojď. Hodo, musíme dorazit. Oh, on je tu, hej, nádher. Musíme vzít Cčko, musíme rychle zabrat body, aby prostě nevyhrál. Come on. Tohle prohrajeme hodně, ale tam máme jednoho týpka, víte co? Charge. Tak to umřu potom, co mi dojde tahle skelet, prostě tahle lepka, takže je mi to jedno, seš mrtvej, kámo. A bum. Kill, umřel si dřív. A... Yes, já jsem neumřela, ono to neexplodovalo, to nestihlo explodovat. Každopádně, doufám, že se vám tahle hra líbila a uvidíme se u poslední hry. Takže jo. Nice. Ale mě to opravdu nesmu. To je dokonalý. Senoky u Hondo Mad. A vítejte u další hry. A tohle je zrovna jedna z mých oblíbených map na Paragona. Což je hodně dobrý. A jako sice... Jsem úplně dokonalý, dámy a pánové, ale jako občas se mi tady povede vytáhnout nějaký šílenosti. Takže víte co? Mě to nevadí, ale tahle... Tahle díl je hlavně Paragon-centric, jakože tam nemáme skoro žádný snipení, což já mám hodně rád snipery a promiň, jo, ty jdeš sem, takže nádhera, budu tě coverovat. Já úplně nemám rád vůbec snipery, ale, tak ten už zdrhnul, ale já úplně nemám rád, jako, ne, já miluju hrát jako sniper, ale prostě se mi nelíbí, že jsem nemohla, ale víte co, já ho nenechám tady to zabrat, takže víš co, nine, tu máš nádhera. Tak, mám assist, což je skvělý začátek a zase zdrnu sem. A schovám se tady, tak. A, ok, ten to opustil a no tak ten můj kámoš umřel hodně rychle, ale víte co, my jdem zabrat Cčko. Come on, Hondo, cover me. Tak, nádhera, týmová práce, jsme tady oba dva, takže to sebíráme rychleji. Dokonalo sama, i když má Hondo větší level než já proti oponentům s větším levelem, mě to úplně nevadí, tak pojď zpátky. Zpátky, Hondo, pojď,
On šel asi tamhle. Ale já se úplně necítím tamhle, jakož on se může vrátit prakticky v čase, já ne. Ale jako víte co, já jdu sejmu tohle, nádhera, kill, dokonalost. A jdu zabrat zase zpátky tenhle bod, aby to bylo v pohodě. Bum. Pomoc, jasně, jdu, ne, počkat. Jsem se překlikl, promiň Hondo, pokud se na tohle díváš, což jako jo, tak jsem se překliknul. Ale promiň Hondo, musím se ještě postarat o tohle, tak to je další kill. Ale vypadá to, že už seš o to postarala. Oni zase zabrali sečko. Vypadá, že on je tu, hej, bohužel jsem to nestihnul. Tak to se mi nelíbí. Ale víte co? Já pokusím... není tuhý. Dobře ty, kámo, dobře ty. Ale musíme tam rašnout na to Cčko. Musíme to zvládnout co nejrychleji, jinak prostě ztratíme body. Ještě... Ne. Come on! Takovýhle sneak attack na mě a... Double kill. Ale já jsem taky umřel, ale ten MD dal prostě šanci tomu brokovnicovýmu robotovi, aby to zvládnul, ale já se spávnu zpátky jako prostě Guardian, jelikož ten má hodně podobný playstyle a koukám, že hodně, oni hodně jdou na Cčko, jak se tak na to koukám, a naši týmeti tam hodně umírají. Hondo, jasně, cover me, budu tě krýt, ty seš tady, takže půjdem dovnitř, že? Předpokládám, jop, takže tam to asi sejmul, nádhera, takže ne, on jde tady, takže promiň, ne, já se překliknul, ale jo, náš teammate to zvládnul, ale já to jdu ještě zkontrolovat, jo, je dopravdy tu, hej, jako jo. A tenhle robot má dost sus design, kde má tu ventu, ale víte co, ten designy tady nebudu probírat, ale teďka. Mě něco napadlo, jak můžu udělat perfektní support, a to nepřátelé nebudou očekávat. A Hondovi to hodně pomůže. Takže jasně, běžím, počkej. Já vám tady udělám support ze Zora, když nemůžete, takže ty dostaneš system crash. Tak, nádhera. Fajn. Ty tam seš, nádhera, takže uvidíš Hondo, co to... To prčit, zrovna zdrhnul, ale oni to zrovna zabrali. Což je jako hodně dobrý, že to zabrali, dobrá práce, ale byl jsem moc pomalej, škoda, že tohle mech je pomalej, ale víte co, pomůžu takhle. To neočekával, že ze Zora dostane rakety do obliče. Počkat, on je poslední. Ne, už se začali všichni spamnovat, ale tu máš rakety, tak to mi taky nevyšlo. No, tak to je super, ach jo. Ale víte co, já to zkusím znovu a tentokrát budu blíž tamhle tomu výřezu, což je dobrý, Hondo tam dělá dobrou práci, takže dobrá práce. A tu máš system crash, tu máš rakety, nádhera, a to je kill. Tak tohle bylo nádherný kombo, on jde tady dole, ale já nemám nic nabitýho, takže bohužel ne... Tak ani nemusím pomoct, chtěla jsem říct, bohužel nemůžu pomoct, ale prostě ani nemusím pomoct, to je jako Hondo tady dělá dobrou práci, ale tamhle máme jednoho a to, víte co, já nechám Hondo a tým se prostě postarat o to jednoho na jejich půlce a vrhnu se na to druhého, když jsem pomalej extrémně, takže si nemyslím, že to stihnu, ale možná pokud mi helfne s tím, že půjde tady, tak to stihnu. Pojď sem, yes, je v perfektní pozici, system crash a rakety a on mě brokovnice, tak ten by mě roztrhal na blízko. Ale dostal system crash. Každopádně, pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud ne, dejte dislike, ale napište mi do komentářů, proč a oceňuji, že jste se dodívali až sem. A uvidíme se u dalšího videa, takže ahoj.